Takže čau a vítejte zpátky na Potítku, kde se dneska podíváme na prózu Jeroma Davida Salingera Franny and Zoe. Opět dneska reagujeme na žádosti z Patreonu. Mimochodem o tuhle knížku si psala patronka, která se jmenuje Chlapec. No milá chlapče, doktora Freuda na tebe. A my jsme tuhle knížku vybrali, protože přece jenom, když si řekne jméno David Salinger, tak úplně každému jako první naskočí kniha Kdo chytá v žitě a ostatní jeho prózy už tak známé nejsou. Schválně mě pak docela zajímalo v komentářích, jestli jste někdo četl Franny a Zoe a co si o tom myslíte. Protože jak uslyšíte dneska později, tak já sám moc nevím, co si o tom mám myslet a tenhle díl asi bude jeden z nejkratších. Ale takže teda postupně prvotina Salingerova, jak jsem říkal, vyšla v roce 1951 a jmenovala se Kdo chytá v žitě nebo Chytač v žitě. A je to jedna asi z nejslavnějších pros amerických druhé poloviny 20. století, že ten vypravěč nespolehlivý Holden Caulfield, to je taková postava, která se často vrací v různých variacích v moderních amerických dějinách a jsou na ní různé odkazy v jiných filmech nebo v dramatech. A ta kniha, podobně jako jiné knížky z téhle doby, ač tak strašně slavená, tak taky byla v Americe strašně moc cenzurovaná. Jo, v 70. letech několik učitelů přišlo o práci kvůli tomu, že to na střední zadali jako povinnou četbu. Protože se tam zkrátka objevují tak děsivá slovíčka jako God damn, a for God's sake. Několikrát se tam dokonce objeví i ono F-word. Fuck, kdybyste nevěděli. Takže ale o Chytači v žití dneska mluvit nebudu, i když někde později se k tomu vrátit můžeme. A kniha Franny and Zoe vyšla o 10 let později, takhle jako v celku. Ale ona je zajímavá proto, že se skládá vlastně ze dvou textů. Obecně se uvádí, že to je kombinace povídky a novely. Jo, a oba ty texty předtím vyšly časopisecky. Ku podivu jedna pod názvem Franny a druhá pod názvem Zoe. No ale v tom roce 61 teda to vyšlo kompletně, protože obě ty knížky na sebe úzce navazují dějově i tematicky. A tady opět se vracíme k takové té Steinbeckově sáze, ono se nemá říkat slovo sága, protože to je něco jiného, ale řeknu sáze, o rodině Glassových, jo, Glass jako sklo. A téhle rodině se Salinger věnoval i v řadě svých jiných knih, jo? Třeba dám to nějak dohromady, 9 povídek, Vzhůru tesaři a Seymour, tyhle 3 tuším. A to jsou už vlastně, myslím, jediné knihy, které vyšly Salingerovi. Protože on někdy od roku 1965 už přestal publikovat, přestože zemřel vlastně pár let zpátky, snad 2010. No, on žil hrozně dlouho, jemu bylo snad 90 let, když zemřel. No a tak kdo jsou ty Glassovi? Glassovi rodiče nejsou ničím vlastně zvláštní, kromě toho, že mají 7 dětí a všech těch 7 dětí je extrémně talentovaných a inteligentních, vlastně až na hranici asi geniality. No a v době, kdy se odehrává Franny and Zoe, tak někteří z nich už ani nejsou naživu. Jeden z těch bratrů zemřel při nějaké explozi, tuším, a nejstarší bratr, to je právě ten Seymour, kterého jsem zmiňoval, on má i několik povídek, které jsou věnované vyloženě jemu, jo, tak ten taky zemřel. To je zajímavá historka mimochodem, protože on, jak jsem říkal, jsou to géniové, on už, myslím, ve 20 letech začal učit jako profesor na Kolumbijské univerzitě, že jedné z nejprestižnějších, a potom spáchal sebevraždu. Ještě z těch sourozenců stojí za zmínku další z nich, ten se jmenuje Buddy, nebo nemenuje se tak, říkají mu tak, opět genius. A tady je vtipné opět Salinger, jak si hraje v rámci toho modernismu amerického, vlastně s těmi tenkými hranicemi mezi fikcí a realitou, tak Buddy je vlastně autor knihy Franny and Zoe. Jo, on vlastně v úvodu do druhé části té knížky vlastně popisuje, jak tu knížku psal a jak ten Franny a Zoe si stěžovali, že by je měl jako popsat jinak, než jak je v té knížce popisuje. A zároveň, jestli se nepletu, tak Buddy dokonce napsal i Kdo chytá v žitě. Takže samozřejmě pozitivističtí kritici nám budou vykládat, že ten Buddy je alter ego Davida Steinbecka. Zase jsem to řekl. Davida Salingera. Jenže tady mají smůlu, protože všichni víme, že alter ego Salingerovo je už
Cold Field, kdo chytá v žitě, že? Ale dělám si srandu samozřejmě, na nějaká alter ega se můžeme vykašlat, protože fikční svět, reálný autor, dvě oddělené entity. No a když jsem teda zmiňoval o těch sourozencích Glassových, že jsou géniové, tak to není bohužel jejich jediná charakteristika. Oni jsou takový ty typičtí, nepraktičtí, asociální géniové, kteří mají trošku problém se zařadit do normální společnosti a zároveň mají i vlastně statut celebrit, protože oni vystupovali, všech těch 7 dětí se objevilo v rádiové show, to jméno, myslím, It's a Wise Child, jo, jako je to moudré dítě. A tam to vlastně fungovalo tak, že ty děcka odpovídala, že to byl vlastně kvíz vědomostní a že oni tam udivovali všechny tím, jak už jako děti mají obrovské znalosti a jak jsou vyspělé. Takže oni mají částečně statut celebrit. A kromě toho, že jsou asociální a trošku nepraktičtí, tak oni mají i spoustu charakterových vad. Jo, oni jsou hodně... Oni vlastně vědí o té své výjimečnosti a trošku pohrdají těmi běžnými lidmi ostatními a zároveň jsou těžce egoističtí většinou a vlastně to u nich hraničí s nějakým až solipsismem. Jo, solipsismus to znamená, když se to dovede ad absurdum, že vlastně považujete sebe za jedinou existující entitu ve vesmíru. Filozofové mě za tuhle definici uškrtili, ale tak nějak to funguje. A pokud o někom řekneme vlastně v běžné řeči, že je solipsista, tak tím nemyslíme doslova, že by si myslel, že existuje jenom on a zbytek je jenom nějaká jeho představa, ale že jsou vlastně hodně egoističtí, jo? Že jim chybí empatie a tak podobně. A obecně čtenáři se hodně dělí jak v hodnocení knížek Salingerových, tak i v hodnocení těch sourozenců Glassových. A tuším, že sám Salinger někde napsal, budu to parafrázovat, nemám tady citaci napsanou, že jako část čtenářů považuje ty Glassovy sourozence za takové docela jako sympatické savant génie, zatímco druhá část čtenářů si říká, že jsou to parchanti, které jsme měli utopit hnedka po narození. Takhle nějak to říká Salinger. S tím utopením po narozením to fakt říká on, to není moje interpretace. A ještě poslední problém, který ti sourozenci mají, je ten, že oni mají strašně moc znalostí, především filozofie a náboženství, všech možných východních především, a pro ně jsou tyhle velké znalosti spíš na obtíž. Že oni jsou vlastně přehlceni těmi informacemi a mají problém si nějak uspořádat ty své životy. No. A tak jsem teda obecně mluvil i o ostatních knížkách Salingerových, které se zabývají rodinou Glassových. A teďka už se teda podíváme přímo na Franny and Zoe. Já jsem naši patronku jménem Chlapec zmiňoval, protože, mimo jiné, protože jsem si uvědomil, že vlastně Franny je holka a Zoe je kluk. A já jsem měl vždycky za to, že Zoe je jméno pro holky a Franny nebo Francis je jméno typické pro kluky, že? Nevím, jestli to tam hraje nějakou roli. Samozřejmě stejně tak v Čechách máme i jméno dívčí Františka, jo? Ale je dost vzácné oproti mužské verzi František. Jo? A nevím, nenašel jsem žádný důvod, jestli to tam hraje nějakou roli, nebo třeba se pletu, třeba v Americe Zoe je běžné i pro kluky a Franny je běžné i pro holky, nevím. Opět můžete mi napsat, jestli o tom něco víte. A na téhle knižce je zajímavé, že ona veškerý ten děj, který je de facto nulový v té knižce, tak je stlačený do 3 dlouhých dialogů. V první části knižky, Franny, tak tam je to celý dialog mezi tou Franny a mezi jejím boyfriendem, se jmenuje Lane, a oni spolu sedí v nějaké luxusní restauraci francouzské, a ta Franny toho svého přítele jde navštívit jenom, oni si myslím studují na jiných univerzitách. Tady jsem zapomněl zmínit, že Franny je studentka literatury. Opět něco o tom světě vím a chápu její frustraci. Frustraci! Tak se to má vyslovovat. Jo, a tam se fakt neděje nic jiného, než že ti dva se spolu baví. Sedí v hospodě a povídají si. A nejdřív řeší to, jaké vlastně štve ten akademický svět, jo, ten egoismus studentů i profesorů a to věčné přetvařování. A zároveň ono je to mezi nimi dost napjaté. Jo, vy vidíte, že Franny opět ona jak si vědomá své nadřazenosti, jak si uvědomuje, jaký ten Lane strašně štve tou svojí přízemností, ale zároveň se s tím snaží nějak bojovat a říká si, že je vlastně příliš kritická. Jo, tohle se nám táhne jako fialová nit celou tou knížkou. Tady ten nějaký konflikt té výjimečnosti a snahy najít si cestu k běžným lidem. No a druhá část toho rozhovoru
Tam se vlastně baví o knížce, nevím, jak je ten název, už nějaká cesta poutníka nebo jak, což je skutečná kniha východní ortodoxní církve. A tam ta Freny vlastně řeší, nevím, jak je to česky, jako modlitba, Kristova modlitba nebo modlitba ke Kristovi, což je velice krátká modlitba ortodoxní církve, která údajně, já se vůbec nevyznám ve východních náboženstvích, ale mám používat nějakou metodu, která se blíží vlastně zenovému buddhismu a spočívá to v tom, že vy tu modlitbu, která je velice krátká, vlastně opakujete tak vlastně ve stejném rytmu, jako dýcháte a nějak ten cíl je vlastně dospět k tomu, aby se ta modlitba jakoby integrovala do vaší osobnosti, aby pro vás byla stejně samozřejmá, jako je nádech, výdech nebo tlukot srdce. Jo. A na konci tohle rozhovoru teda Franny skolabuje a odjíždí zpátky do New Yorku ke své rodině. A tady potom začíná druhá, o dost rozsáhlejší část tohohle románu, která se jmenuje Zoe. A tady začíná i druhý rozhovor. No, kde Franny se vrátila domů, do New Yorku a tenhle druhý rozhovor je geniálně napsaný, naprosto fascinující. Protože on se odehrává v koupelně a baví se tam Zoe, což je bratr Franny. Oni jsou dva nejmladší sourozenci z celé té rodiny. A ten Zoe je vlastně ve vaně, ve sprše a skrz závěs, no, jak si tomu říká, se baví se svojí matkou. A do toho ještě kouří jednu cigaretu za druhou. Takže ta scéna, nevím, jestli vznikla nějaká filmová adaptace, ale docela rád bych to viděl. A opět tady ten rozhovor nijak neposouvá děj, je to jenom rozhovor. A řeší samozřejmě spoustu věcí, ale jádro toho rozhovoru spočívá v tom, že matka Glassová se strachuje o Franny, že, která jenom leží na gauči a opakuje tu Kristovu modlitbu, nebo modlitbu ke Kristovi a odmítá jíst, je bledá a vystresovaná a nechce se vrátit na univerzitu. A tohle je jedna část toho rozhovoru, ale zároveň ze strany toho Zoeho, on tu matku pořád vlastně uráží a zesměšňuje a snaží se jí donutit, aby vypadla, ale ona to trpně snáší a dál se s ním baví a akorát si potom posteskne, jak ty děti kdysi bývaly takový ti sladouškové a co z nich teďka vyrostlo. No a poslední část knihy je opět rozhovor. Tentokrát už mezi Franny and Zoe. No, oni nejdřív se potkají osobně, trošku se spíš pohádají. No, ten Zoe vyčítá nějaký zase egoismus a to je jedno. No ale potom odejde do pokoje, ve kterém dřív bydleli jejich dva nejstarší bratři, Ann Seymour a Buddy. A z toho telefonu zavolá, jo, oni tam mají telefon, který je vlastně separovaná linka, takže on zavolá do obýváku té Franny. A nejdřív předstírá, že je Buddy, ten starší bratr, ale ono to potom přijde, ale to nevadí, pokračují v rozhovoru. A on je nakonec prostě přes ten telefon tak nějak terapeuticky dá zase dohromady. Jo, v podstatě vysvětlí té Franny, že zkrátka se musí smířit s tím, že je kdo je a že musí přesto žít nějak s optimismem a s láskou a navzdory tomu, že pravděpodobně si toho ani nikdo nevšimne, ale už proto, že si toho třeba všimne ten Kristus, ke kterému ona se tak upírá. No a to je celé. Tahle knížka je hrozně zajímavá. A co se týče interpretací, tak on sám, ten vypravěč, ten Buddy, který jakoby píše tuhle knížku, ač je sám částečně její součástí, tak on na konci tak trošku tajnosnubně prohlásí, že ta kniha není ani tak o víře, nebo o spiritualismu, nebo mysticismu, ale že je především o lásce. Což je zajímavé, protože v té knížce žádná jakoby láska, aspoň jako romantická, není, de facto, protože mezi tou Franny a Lainem tam to je prázdný vztah. No ale my asi si to můžeme odvodit tak, že je to, jo, já nevím, o čem ta knížka je. A problém je v tom, že tady těch interpretací je strašně moc, protože ta knížka je vlastně 150 stránková, takový slovní salát, jo. Je to plné různých úvah odkazujících na různou mystiku a na východní náboženství. A opět tady použiju tu nenáviděnou frázi, že si tam každý může najít, co chce. Ale k tomu se ještě vrátíme. Ale jako pokud si něco můžeme vzít z téhle knížky, tak podle mě je to asi nějaký náhled do těch křehkých duší. Jo, křehká duše, oni se nemenují Glassovi bezdůvodně, že jo, ta rodina. Do těch konfliktních myslí, tady těch částečných nebo úplných géniů, kteří si zkrátka nevědí rady s tím normálním životem, ale nakonec dospějí k závěru, že jako musí milovat i ty lidi, které nesnáší, i ty profesory a spolužáky z výšky a paradoxně, že musí milovat i ty svoje rodiče, kteří na rozdíl od těch dětí nejsou
nějak talentovaní nebo bystří, oni jsou to prostě lidé a ty děti zkrátka si k němu musí nějak najít cestu, protože přece jenom tam zdůrazňují i to, jak je důležitá rodina, přestože jsou mezi nimi takovéhle nějaké zásadní bariéry. Jo, takže samozřejmě, jak říkám, těch interpretací je hodně, ale myslím, že tady to je ta úplně nejjednodušší. A Okamova břitva nám říká, že my bychom měli v komplikovaných případech se snažit dát přednost jednoduššímu řešení. Ale opět, jak říkám, zajímá mě i váš názor, protože nejsem nějak odborník na tuhle tematiku a už jsem to četl před nějakým časem. Ale poslední věc, kterou bych ještě chtěl zmínit, je vlastně recepce toho díla. Protože už na začátku jsem zmiňoval, že Salinger obyčejně dělí čtenáře na dost radikální tábory. A nemyslím jenom kritiky, jo, protože třeba i John Updike, jo, významný spisovatel, ale zároveň literární kritik, ten tuhle knížku naprosto nenáviděl. Jo, on napsal, že to je jenom ukecená snůška nesmyslů, která si hraje na něco, co není, a že se tam moc nadává a kouří a že to je vlastně jenom pokus napodobit Joyceova Odyssea, ale pokus, který naprosto selhal a jenom se utopil v tom množství prázdných slov. Ale samozřejmě spousta jiných kritiků za tu knížku uznává jako mistrovské dílo americké literatury. Ale tohle platí mezi čtenáři, když se otevřete nějaká ta čtenářská fóra, kde máte to hodnocení od 1 do 5 hvězdiček, tak u téhle knížky se to velice, velice často pohybuje mezi absolutními čísly. Buď 1 hvězdička, nebo všech 5. No a tady tu negativní stránku už jsem popsal, slovy Johna Updikea, proč někteří lidi to nemají rádi. Já mimochodem, mě to nechalo dost vlažným, tahle knížka, já jsem tak nějak uprostřed. Ale co se týče té pozitivní recepce, tak spousta lidí říká, že to je taková ta, jak se to říká, life transforming literature, jako jedna z těch knížek, které vám dokážou nějak skutečně zasáhnout do života. A spousta čtenářů, včetně i, řekněme, kompetentních čtenářů, jo, třeba novinářů nebo literárních publicistů, tak psali, že buď třeba v určitou etapu jejich života jim ta knížka pomohla jim samotným se dostat z nějaké té spirituální krize, stejně jako se to stalo té Freny. Ale hodně čtenářů naopak píše i to, že je ta knížka uvrhla do nějakých depresí. No. A tady, už nevím, kdo to napsal, v časopise The Guardian napsal nějaký publicista, že Freny a Zoe, že nejde ani tak o samotnou knížku, o její literární nebo umělecké kvality, ale že ona spíš dokáže tak jako vyfiltrovat samotného čtenáře a že aby ta kniha měla úspěch, tak si ten čtenář musí vybrat ve správné období svého života a v nějakém správném rozpoložení, aby pro ní ta četba měla nějaký smysl. A pokud se do toho správného období života nebo nálady netrefí, tak pravděpodobně to pro něj bude úplně jakoby zbytečná ztráta času tuhle knížku číst. No a tady bych to asi ukončil. Omlouvám se, že dneska to bylo o něco kratší to video, ale vážně zas tak moc co říct k tomu nemám. A ani jsem nenašel, kdo ví, jak hodně sekundární literatury na tohle téma, no. Takže pokud se vám i přes to video líbilo, tak dejte odběr, dejte like, napište koment, můžete nás sdílet na Patreonu, najdete nás na Facebooku, na YouTube, na Twitteru, na WeChatu, na Tinderu, nebo tam ne nejspíš, a tak dál. Příště, já bych teďka chtěl přeskakovat vždycky jednu literatura, jednou filozofie, tak příště si zase trošku zafilozofujeme a podíváme se konečně už na toho Kanaďana zlobivého Jordana Petersona a potom se zase vrátíme k literatuře nebo k dramatu a doplníme si další velkou postavu dějin české literatury, které ostudně jsem ještě nevěnoval ani jeden díl, totiž Václava Havla.